No, já jsem se nedíval! O můj bože, kámo. Hlas mi tu skoptárko. On liží na sebe, malučký. Jako Branče, jestli si to pamatuju správně, tak na tomhle TS-ku byla jsi jediný děcko, ty. A kurva. Tomo. Kurva. Aby se tam back docela hodil. Aha, to nenasypalo. Jsem to koupil. Jsme náhodně hovno loot, vole. Ale shit on. Takže shit. Já umřu na fall asi. Tak nebudu. No, ale mám scar, vole. Ale počkej, tady se pokusím o kills, ty. Co? Was poppin'? Ah, ty jsi mi nedal, ty jsi mrdé, no, nedal, no. Proč jsi říkal, že ho jdeš stílovat? Kamo, co měli za loot? To je tady nejlepší do světa, no. No, je vidíte, Madmist. Nasype AR. Nasype, až mi nasype Madmist na hlavu. Jako AR mám cap, ale nějak to nefíluju. Ještě. Kamo, healuj mě. Ty sračko. A co na to mě vzít, až dohýluješ, jako odměnu. Nic. To je antiskem. Uzmane, jak se cítíš? Já dobře, ale mám godlu. To máš za shotgunu. Fialo, Raven. Aha. No, to se tam nechal. To mi dá, jak se musím osraček.